Ale tak zase jenom se nová na mého srdce kom. Jaká bylo se tady ten bán? Ty jdeš nějaká z těch alte. Já jsem přes alte, já jsem přes těch drobou bych smrcel. Ach má... Ach má arm je. A kdy je tvoje trafy větší, jo? Jak je to? Kde je tvoje? Pad. To si co bajte. Ah! Co to je?